Stále posloucháte Vltavu a stejně jako řada dalších pořadů, vrací se na naše vlny poletní přestávce také pravidelná sobotní noční návštěva etické knihovny. Tentokrát se zastavíme u rozsáhlého oddělení označeného písmenem P jako Platon a vyhrazenému dílu právě tohoto řeckého filozofa. V Platonově díle se často opakují dialogy, které líčí autorovi představy o státním zřízení, v němž by se uskutečnila vláda dobra. Tak je tomu v dialogu nazvaném Politeia, Ústava v dialogu Timajos i v dialogu Critias. Platon vždy volí formu dialogu mezi přáteli. V dialogu Critias se rozmlouvají jeho učitel Sokrates, Critias a ovšem sám autor. V tomto posledním a už nedokončeném dialogu se dozvídáme nejen o bájné Atlantídě ležící za Herkulovými sloupy dnešním Gibraltaru, ale také jak vypadal či měl vypadat ideální a spravedlivý stát. Platonova slova o Atlantídě vyvolala a stále vyvolávají mnoho pozornosti. Podle některých je to vyprávění smyšlené, které mělo zachytit autorovi představy o ideálním státě. Existuje však dlouhá řada pokusů bájnou Atlantidu nejenom lokalizovat přesněji, ale také ji najít. V našem úryvku vypráví Kritias Sokratovi a ostatním hostům, jak a odkud získal zprávy o Atlantídě, ale také o jejím ideálním státním zřízení, založeném na hodnotách výrazně etických. Tak poslouchej, Sokrate. Je to vypravování velmi podivné, ale přece docela pravdivé, jak kdysi řekl největší ze sedmi mudrců Solon. V zemi egyptské, tam, kde se to k Nilu rozštěpuje a tvoří deltu, je kraj zvaný Sajský a v tomto kraji největší město Sajs. Ochráncem toho města je stvořstvo, po egyptsku jménem Nejt, po řecku, jak tamnější obyvatelé vykládají, Athéna. Říkají o sobě, že mají toto božstvo velmi rádi. Když tam přišel Solon, byl prý u nich velmi ctěn. Vyptával se kdysi na minulost města těch skněží, kteří byli v tomto oboru nejskušenější a shledal, že ani on sám, ani žádný jiný řek neví téměř nic o takových věcech. Tu prý řekl jeden z kněží, už velmi starý. O, Solone, Solone, vy řekové jste stále děti a není starého řeka. Když to Solon uslyšel, zeptal se prý, jak to myslíš? Mladí jste všichni svými dušemi odpověděl, neboť nemáte v nich žádné staré myšlenky získané dávným podáním, ani žádné vědomosti časem zešedivělé. Příčina toho je taková. Mnoho rozmanitých pohrom přišlo na lidi, největší ohněm a vodou, druhé pak menší, tisícarými jinými způsoby. Ale všechno, co se stalo, buď u vás, nebo zde, nebo i v jiné zemi, které známe z doslechu, jestliže to je něco krásného, nebo velikého, nebo po jiné stránce pamětihodného, všechno je od starodávna vypsáno zde v chrámech a uchováno. Ale u vás a u ostatních národů sotva je veřejný život opatřen písmem a všemi jinými obecně prospěšnými věcmi, po každé znovu na vás přichází v pravidelných obdobích prudký nebeský příval a zanechá z vás jen lidi neznalé písma a umění. Tak se také vaše zprávy o minulosti jen málo liší od dětských pohádek. Vždyť zaprvé se pamatujete jen na jednu potopu světa, ačkoliv jich bylo již dříve mnoho. Dále pak nevíte, že ve vaší zemi žil nejkrásnější a nejušlechtilejší rod na světě, z něhož pocházíš nyní ty i všechna vaše obec. Když to Solón uslyšel, podivil se a snažně prosil kněze, aby mu všechno zevrubně vypověděl o jeho dávných spoluobčanech. Bozy dělili se kdysi o veškerou zemi podle jednotlivých míst a to losem, nikoli sporem. Každý z bohů dostal losem jiné místo a to spravoval. Tak tedy i Poseidon, když dostal ostrov Atlantský, usadil své děti ze smrtelné ženy na takovémto místě ostrova. Od moře ke středu celého ostrova prostírala se rovina, která prý byla ze všech rovin nejkrásnější a dostatečně úrodná. S tou rovinou pak se stýkala uprostřed ostrova, ve vzdálenosti asi 50 stádií hora, na všech stranách mírně vystupující. Na této hoře bydlil jeden z tamnějších mužů jménem Buenor se svou ženou Leukipou. Měli pak jedinou dceru Klejto. Když Klejto již dospěla, zemřeli jí matka i otec. Po ní pak vzplane touhou Poseidon. Spojí se s ní a kolem dokola silně opevní vršek, na kterém bydlila. Vytvoří totiž vzájemně se objímající menší a větší kruhy střídavě do moře a země. A to dva kruhy země, moře pak tři. Tak, aby tam pro lidi nebylo přístupu, neboť tehdy ještě nebylo lodí a plavby. Potom uspořádal sám, bez námahy svou božskou mocí, ostrov uprostřed vzniklý. Vyvedl vzhůru ze země dva prameny vody, jeden teplý, druhý studený, a dal vyrůst ze země hojnost rozmanité potravy. Když pak splodil po pěti dvojčatech mužského potomstva, vychoval je, rozdělil celý ostrov Atlantský na deset dílů a udělil prvorozenému z nejstarších blíženců matčino sídlo i okolí úděl a učinil ho králem nad ostatními. Ostatní pak učinil vladaři a dal každému vládu nad mnoha lidmi a v území velkého rozsahu. A dal pak všem jména. Nejstaršímu a králi to, od kterého dostal pojmenování i celý ostrov a moře, totiž Atlantské. První král se tehdy jmenoval Atlas. Atlas měl četné a vynikající potomstvo. Nejstarší král odevzdával vždy vládu nejstaršímu ze svých synů. A tak zachovávali posloupnost po mnoho věků. Jejich bohatství bylo tak veliké, že se podobné nikdy dříve nevyskytlo v žádných rodech královských, ani později se tak snadno nikdy nevyskytne. A měli po ruce všechno, co bývá zapotřebí v městě i v ostatní zemi. Mnoho jim přicházelo zvenku z jejich panství, nejvíce však životních potřeb poskytoval ostrov sám. Přinášel v hojnosti všechno, čeho je třeba k stavitelským pracím a také zvířectva choval ostrov z dostatek, krotkého i divokého. Zvláště také bylo na něm velmi mnoho slonů, rostlo tam totiž hojně potravy pro všechna ostatní zvířata, která žijí v bažinách, močálech a řekách nebo zase na horách nebo na rovinách. Mimo to ostrov plodil a dobře živil všeliké voné kořeny, byliny, dřeva i kapalné šťávy, květy a plody, co jen jich země nyní chová. K tomu pak jedlé plody, které nám jsou za potravu a ty, které nazýváme obilím a zeleninou. I tu plodinu, která je dřevnatá a poskytuje nápoje i pokrmy i tuky k mazání. Dále pak těžko uchovatelné plody ovocných stromů, jež rostou pro naši lahůdku a pochoutku. Všechny tyto krásné a podivuhodné plodiny Nesl v nesčísleném množství ten posvátný ostrov, na který tenkrát ještě slunce svítilo. Toto všechno tedy lidé dostávali od země a zařizovali jak svatyně, tak královské příbytky, přístavy a loděnice, i veškerou ostatní zemi a upravovali to v tomto pořádku. Nejprve, vystavěli mosty přes mořské pásy, které obklopovali staré hlavní město. Toto královské obydlí zřídili i hned na začátku v tomto bydlišti boha i předků. A jak je potom jeden od druhého přijímal a staré výzdoby doplňoval novými, převyšoval, jak jen mohl, po každé svého předchůdce Až vzniklo sídlo, vzbuzující úžas, při pohledu na jeho velikost i krásu stavby. Prokopali totiž příkop od moře až k vnějšímu kruhu a zřídili takto průplav z moře do města jako do přístavu. Učinili přitom ústí tak široké, že do něho mohli vplout i největší lodi. A také pásy země, které oddělovaly pásy moře, prokopali tak, aby jedna loď mohla proplouvat sem a tam. A opatřili mosty s tak vysokým krytem, aby bylo možno dole podplouvat. Pak obehnali ostrov, jakož i pásy a most ze všech stran kolem dokola kamenou zdí a postavili všude na mostech u mořských průchodů věže a brány. Kámen lámali kolem dokola, jednak bílý, jednak černý, jednak červený. A tím zároveň vylamovali po obou stranách loděnice přikryté samotnou skalou a domy stavěli z části jednobarevné, z části pro okrasu pestré, z kamenů rozličných barev a využívali přitom takto jejich přirozeného půvabu. Pokusme se nyní vylíčit povahu ostatní země i způsob jejího zařízení. Především tedy podle vypravování zdvíhal se ostrov z moře velmi vysoko a psíkře ale krajina kolem města byla úplná rovina. Objímala město a sama byla kolem dokola objímána horami, svažujícími se až k moři, holá a rovná podoby obdélné. Co se pak týče úřadů a hodností, byly již od počátku zařízeny takto. Z deseti králů jeden každý ve svém údělu a ve své obci měl moc nad muži i nad většinou zákonů, ale společná vláda a vzájemný styk mezi nimi zřídil se podle ustanovení Posejdonových, jakým je odevzdal zákon a pravidla napsaná od předků na mosazné desce, jež byla uložena uprostřed ostrova v chrámě Posejdonově. Tam se schromažďovali střídavě jednou pátého a po druhé šestého roku, aby tak byli stejně spravedliví k sudému i lichému. Ve schromáždění pak jednak se radili o společných věcech, jednak vyšetřovali, zdali se kdo čím provinil a soudili. Kdykoliv hodlali soudit, dávali si napřed ve spolek záruky. A přísahali, že budou soudit podle zákonů na desce a že potrestají toho, kdo se snad něčím v minulosti provinil, jakož i v budoucnosti, že vědomě nepřestoupí žádný předpis a že nebudou vládnout proti zákonům ani poslouchat vládce jinak, než budeli rozkazovat podle otcovských zákonů. Bylo pak mnoho zvláštních zákonů o právech jednotlivých králů, nad jiné však nejdůležitější byl ten, že nikdy nepozdvihnou zbraň proti sobě navzájem, nejbrž, že všichni budou pomáhat, jestliže by se někdo z nich v některé obci pokoušel svrhnout královský rod. A že společně, jako jejich předkové, budou se radit o každém rozhodnutí, které by se týkalo války i ostatních věcech, ponechávající nejvyšší vládu rodu Atlantskému. Avšak rozhodovat o smrti některého z příbuzných nesměl ani král, kdyby odsouzení nebylo schváleno většinou ze všech desíti. Po mnoho pokolení, pokud v nich působila božská přirozenost, byli poslušní zákonu a chovali se psátelsky k soudobému božskému plemeni. Měli smýšlení pravdivé a veskrze ušlechtilé, vedouce si v každém osudu i vzájemně mezi sebou mírně a s rozumem. Protože pomíjeli všechno mimo mravní i tělesnou dokonalost, Málo cenili pozemské bohatství a lhostejně, spíše jako břemeno, nesli spoustu svého zlata i ostatního majetku. Z takových pak zásad rozrůstalo se jim všechno, co jsme dříve vylíčili. Když však božská část se v nich začala ztrácet a směšovala se opět a opět s mnohým živlem smrtelným, kazili se, a jevili se ohizným tomu, kdo dovedl vidět podle pravdy, protože ztratili nejkrásnější z nejvzácnějších statků. Celá tato moc spojila se kdysi v jedno a pokusila se jedním nárazem podrobit si naši vlast i veškerou zemi na této straně úžiny. A tehdy se mohutnost naší obce před celým světem zaskvěla statečností a silou, Postavila se totiž na ochranu všech. Tím zabránila, aby nebyli porobeni, kdo ještě nebyli v porobě. Ostatní pak obyvatele zemí uvnitř Herakleových hranic všechny nezištně osvobodila. Ale v pozdějším čase nastala jednou neobyčejná zemětřesení a povodně. Přišel jeden osudný den a noc, a tu se propadlo u nás všechno bojeschopné mužstvo do země a právě tak ostrov Atlantis se propadl do moře a zmizel. Ukázkou z rozsáhlého díla velkého filozofa a myslitele Platona jsme zahájili pravidelná sobotní setkání v etické knihovně Stanice Vltava. Dnešní ukázku vybral za použití překladu Františky Novotné Václav Cibula a v režii Jana Tůmy ji četl Josef Somr. No a loučíme se jedním z méně známých Platonových citátů. Hudba a rytmus nacházejí cestu k nejskrytějším místům duše.